Přátelé, já vás zdravím, dobrý den. Máme opět středu a to znamená další díl ze série neobvyklých motocyklů. A dneska se podíváme na úplně první ČZ-u, a to ČZ76 přezdívaný Kaktus. Se záměrem vyrábět motorové velocipedy přišla strakonická ČZ-a již v roce 1930. První motokola či velocipedy strakonické ČZ-y byly stavěny na způsob jízdního kola se zesílenou přední vidlicí a motorkem umístěným na hřídeli předního kola. Bylo to na způsob rakouské firmy Austro Morete. Proslýchá se, že jízdní vlastnosti byly natolik špatné, že první série byla nabízena pouze zaměstnancům továrny. První neúspěch ČZ-u neodradil a bylo rozhodnuto, že na sezónu 1932 musí vstoupit se zcela novou koncepcí velocipedu. Sériová výroba motorového kola o objemu 76 kubických centimetrů, přezdívaného podle charakteristického žebrování válce Kaktus, začala první stokusovou sérií roku 1932. ČZ poprvé ukázala svůj Kaktus roku 1932 na pražském vzorkovém veletrhu, kde vzbudil velký ohlas a zájem veřejnosti, kde ČZ konkurovala hlavně cenou, a to necelých 2600 korun. Koncem roku 1932 přišla mírná modernizace, a to v podobě zesílené rámu a jiného tvaru motoru, respektive umístění válce v ose s převodovkou. ČZ v té době chtěla konkurovat svým motokolem hlavně německé firmě Fichtel & Sachs. ČZ76 Kaktus má dvoudobý vzduchem chlazený jednoválcový motor o objemu 76 kubických centimetrů. Výkon stroje činí 1,3 koně při 2500 otáčkách za minutu. Hmotnost stroje je 38 kg a maximální rychlost udávaná výrobcem kolem 30 km za hodinu. A pokud někoho z vás zajímá historie značky ČZ a jejich vyráběných motocyklů, tak vřele doporučuji publikaci od pana Libora Marčíka Naše motocykly druhý díl, která mapuje výrobní historii všech motocyklů ČZ od let 1930 až do roku 1953. No přátelé, ode mě to dneska bylo všechno, já se s vámi rozloučím a uvidím se s váma rád zase příští středu u dalšího dílu neobvyklých motocyklů. Děkuji moc za pozornost, mějte se hezky a ahoj.